Ahoj, tady je váš Štědroň. Možná, že si říkáte, že jsem se úplně zbláznil, když tady lítám v těch vánočních hadrech, ale ne, opak je pravdou. Já vím, je teprve listopad a do Vánoce ještě daleko, ale já jsem se rozhodl, že chci vánoční dárky rozdávat už teď. A ptáte se jakých? No přece těch nejoblíbenějších a nejštědřejších. Mám tady pro vás limitovanou edici SIM karet s tarifem dvakrát víc kreditu. Jak to funguje? Kdykoliv tuhle tu kartu si nabijete třeba 300, tak my vám jich tam připíšeme celkem 6. A proto Štědrá akce začíná za 3, 2, 1. Tak už víte, proč se cítím jako o Vánocích. Tak i vy si užijte letošní šťastné a veselé díky vašemu Tesco Mobile.